Dobře, takže můžeme to udělat ještě jednou oficiálně. Zahajujeme výlet. Kam, Argele, jedeme? Do Madridu. A my letíme, my nejedeme. Prošli jsme kontrolou a teďka Naďa hledá lounge. Mirečku, kolika bojí, že to jedeš? 4 boj. Tak, jsi to zdokumentoval. Víno. Whisky. Pivo. A Sprite. Není úplně jako bojí, ale Sprite tam pokud. Ale předtím tam byla ta švestková papka. A ještě papka dvůr. No jo, my jsme měli hodinu na přestup, nebo měli jsme mít. Ale náš let má zpoždění kvůli počasí. Hodinu. Takže máme 0 minut. Takže jsme jakoby v prdeli. Vážení diváci, complete disaster, jo? Complete bullshit fucking hero. Uvízli jsme ve Frankfurtu. Jsme tady dneska přes noc a zítra ráno v 9 hodin se vydáme do Bruselu. Jsme z Bruselu přistoupili a doletěli do Madridu. V Bruselu budeme 5 hodin, jo? A v Madridu budeme v 16.25 zítra. No, takže se jdeme někam vylít. Jo, už máme víno. Šli jsme na informace, to byl takový jako stánek. A já tam bylo anglicky. A nic se nedělo. Tak já jsem klikla na turecky. A spojilo nás to s nějakou paní. Která mluvila turecky. A my na ní anglicky a ona, proč voláte na turecky? Nicméně jsme jí požádali o radu, kterou nám jako dala. Ale angličtině. Ale já jsem ji nerozuměla ani první, když jsem ji chtěla zesílit. A hrozně jsem se smála. A já jsem se chtěla taky smát, ale zároveň jsem ji neslyšela, takže jsem se takhle nakláněla. A pak mi bylo hrozně do smíchu, tak jsem radši nic ani neříkala, ani neskoušela. Takže počkej, uděláme to, jak jsme tam stáli, jo? Mira byl uprostě. Miro, buď vážný. Já jsem se chlámala. A Mira s tím něco takového viděla tady ta paní, ano. A paní říkala informace. Ale zvládli jsme to. A cukalý koutky, ale cukalý koutky. Myslela jsem, že nemám hlad, ale nabrali jsme si toho trochu hodně. Máme večeři v hotelu Intercity ve Frankfurtu. A mají tady strašně velké skleničky. Takové skleničky jednoločky, jak to nazvalo. Jo, a získá směs s divno takovýma. Až to tam? To je soja. Vypadalo jak granulát. Ukaž ten granulát. Myslím, že to je sojový maso. No. Já to ochutnám teďka, jo? Děkuji, ale já jsem měla ochutnat tu směs výjima těch jirášových uší a sojovýho masa. Co to je? To granulát. Já nevím. Je to dobré? Ano. Přesunuli jsme se z restaurace do baru. Okay. Moje tequila sunrise docela píše. Už máme dobrou náladu. Co chlentáme? Kajpirinha. Je to vynikající, vynikající. Výborná věc. Já klentám tequila sunrise. To bychom taky měli říct. Máme, protože jsem to vyjednávala já. Tak máme 2 single roomy, ale jsme 3. Ups. A deky neberem. Deky navíc neberem. Deky jsem odmítla. Pokračuju v naší první noci a v našem videu. A právě jsme se ubytovali na pokoji.
Máme Argyla. Já jsem sem vlezla, tam byla ještě na kup. No, klasicky zmatený Argyl, protýká záchod, neumí to vypnout, ale nevadí, tady si ukážeme tu sprchu, je nějaká malá, ne? Krásné ráno, jsme v taxíku. Vyspali jsme se do Růžova a jedeme do Bruselu. Ale nevíme, na který terminál. Karel nechal letenky v pokoji, takže jsme odešli bez letenek. Naštěstí, kdo to byl, kdo se na ně vzpomněl? No, to jsem byla taky já. To byl taky Karel, takže tak si vzpomněl, ale chtěl to svést na mě. Říkal, to byl Argyl, ona je nechala na nočním stolku. Pokračuje. Můžu ukázat, kolik je hodin. Je 8:33 ráno, jo? A my jsme tady jako si vymysleli, koupili jsme si nejlevnější chlast, což je bokma. Ale v Česku za 400. Jo. Takže a to ještě 20% je. Tohle má 35. Jo. Takže jsme na tom vydělali, jo? Aby no. Ale budeme si to míchat tady z muťák. To jsem vymyslela já, že si koupíme takhle džusiky do ruky. A do toho si upijem džusika, nalijem bokmu a pak taková cesta do lesa v podstatě. Ale s bokmou a s džusikem. Taste test. Očividně to vonila hodně. Jako, jde to. Ale chutná to jak vodka. No tak to je dobře, to nám neskazí chuť toho džusku. Ale je to dobré, chutná to jak vodka. To je kajpiríní, že kačáka, takové něco mezi. Ale je to docela jemné. Docela dobré. Jo, prošlo. Podle mě to je vodka. Ale mě to přijde jak vodka, no. Dobře, tak já ještě ochutnám vodku. Jako, chutná to jak vodka, no. Tak sedíme v letadle, ukecali jsme to tady, udělali jsme mayhem a ukecali jsme to, aby jsme seděli vedle sebe. Zablokovali jsme to tady. Za náma je Miroslav a máme bokmu. Bokmahír. Bokma? Tak jo, tak já chci taky. Mira Bokma Peach. Já mám Peach. Argyl. Já mám Bokma Mulťák. Dobře, já mám ale Bokma Peach myslím jako Peach. Jo, tak já jsem Peach. Ty jsi Pea. Jak piješ Bokmu? Soustředění. Lahutka. Tak a letíme Brusel, baby. Brusel, baby. A teďka jsme ve vlaku, kde nikdo není. A koupili jsme si tu bokmu. To už máme. Teďka dopijeme, abychom mohli potom ochutnávat to belgický peřesí. A jedeme na čurací panáček. A jedeme. To máš označené, sám si s tou dělat. Ano. Manekin pis je panáček. Bruselské náměstí, tam chceme, to je veliké náměstí. Prostě je super tady. Zineke pis je ten pes. A pak ta Čanek je, to je ženská. No tak to je všechno na jednom místě to vypadá. A Gudula, to je tady. Táčím památku z dálky. Ale protože... Jasně, zřetelně památka, ano. Která říká, že je daleko. Jo, tak. Je, že asi to stejné, metrů. Že jo? To stejné. Tam nejdem, tak ji máme. Tam jdeme potom. Tam přijdeme potom. Všechno je to tady na prostě 500 metrech. Škrabadlo ve síli. Koukáme se na nože. Podívej, tamhle ten. Tuhle sekirku bych třeba moc chtěl. To je přesně ta, kterou ty chceš? Určitě. A ulicí, jo, tam to je konzervatoř, tady voní wafle a prostě z ničeho nic. Tadá! Hodnotím to velice kladně, je takový naleštěný a má docela dobrý dostřel. To se mi jako líbí. Na to, jak je malý, tak má a prout jakoby excelentní úplně. To jako hodnotím velice kladně.
No já jako musím právě kladně zhodnotit z lékařského hlediska ten prout, jo. Ten prout je dobrý. Otázka je, kdyby měl přestat čurat, jestli by to dokázal. Ale ten karamelový, to bych si dala. Co bychom si mohli prostě z Hecu koupit? A já nemám chuť na sladké moc teda. Já taky ne. Ale když je tam karamel, tak jo. Tady jsou píčky. Ale pozor, tady ta píčka s tím karamelem a banánkem. A tady už je jako pro ty, kdo jsou konzervativní, tak mají jenom kolečka. Postavené ze dřeva, ale poté prostě, až se šlo Brusel bohatnou, bylo to zničeno střelbou. Z děl vojska pod vedením maršála François de Villeroy. Nepoškozená zůstala pouze ta věž radniční. V následujících dnech ty cechovní domy na náměstí byly buď budovány znova, ale už kamenem. Proto jsou každé průčelí domu je jiné. Že to každý cech si budoval po svém. Jo, takže to je třeba cech Šveců, já nevím, kožedělců a tak. A to ano, by se vlastně to dalo poznat z těch, ano, asi z těch postaviček, asi z těch postaviček a možná i z těch nápisů tam. Mě to bude fascinuje, já to musím zaznamenat. Podívej, tady slečna pózuje, jo, chlapy ufrutí, protože poprvé dostal pojezd, že to udělal blbě. Teď ona už říká, je mi zima, dělej rychle, ať se to můžu oblézt. Ježiš, tenhle úhel, no to je hrůza. To dostane pojet, pokračuju dál v dokumentaci. Tady pán fotí, aby to bylo jako, víš co, ona jde prostě, musí to být přirozené, ale... Teďka odchytila pána, aby nám udělal selfiečko a pán byl vyloženě vycvičený. Jo, uměl to, prostě uměl jel. To, jo. Jedna, dva, tři. A další úhel. A další úhel, jedna, dva, tři. Takže... Změním to, jdeme na čuracího psa. Nevadí, ale už musíme rychle, máme málo času a my jsme se zasekli na wafly. A tak schválně, jestli ten čurací pes je taky tak malý, jak ten čurací chlapeč, uvidíme. A pochází to z roku 1998. Ty jsou hodně, tak za prvé to už moderní není a za druhé jsou tady hodně zaměření ale na to čurání, že? A má vytvarovaný lofas. A je to pes. Je to pes, smrný, není to fena. Je to pes míšenec, jo? Nebo jak jsi to říkal? Jo, je to ořech. Kříženec. Je to ořech. Takže další památka za námi. Ano. Výborně. Máme holčičku, tato má i s vodopádkem. Čura a pak uteče semka. Tady máme tyhle ty dva. Jako prout taky stabilní, bych řekl. Ale menší než ten kluk. Menší, no. Menší, no. A tak je to holka, že jo? Tak co? No holky čurají větším proutem. To je pravda, to je člověký výstřel. Každopádně všechny čurací památky jsou splněné a my můžeme jít na vlak směr naše finální destinace, kde jsme měli být už včera. A dneska jsme měli jezdit na horských drahách, ale místo toho tady čuráme prostě ve velkém. Takže Madrid. Yes, baby. A Karel na to. Tiště v Bruselu. Kalibo do letadla máme Apple něco. Zajištěno. Ale chceš to třeba... Korneta. Tak jako když to tady prodávají, tak musí počítat s tím. Že jsou lidi, někdo, co to vylejou v letadle. Ale jinak Brusel hodnotím velmi pozitivně. Já bych mu dala jako 5 z 5 hvězdiček, že jako co mohl předvést za ten krátký čas, který jsme tam byli předvedli. A dokázal, že jediné co, jako hospody otvírají pozdě a nebyla to činka. To je jediná.